Dušan z Vojny. Jako. Dušan z Vojny, jo. Já jsem ho teda taky neznal, on je docela dobrý. Já jsem dlouho váhal, jestli s prdicím koněm, ale Dušan mi přišel jako best. No tak, prosím. A co mám dělat? No teď to musíš podat ty. Dej nám ho ve svým podání. Ty jsi král fóru. Já to mám říct? No je mi ne. Já ti zarobím znělku, jo? Znělku, dobrý. Středeční chvilka poezie. Středeční chvilka poezie a Zdeněk i z her. Dopis vojákovi. Drahý Dušane, musím se přiznat, že co si pryč, 4krát jsem tě podvedla. Prosím tě, pošli mi zpět moji fotku, kterou jsem ti dala. S pozdravem Naďa. Voják jde se svými kamarády, pozbírá fotky jejich přítelkyň, sester a kamarádek. Spolu s fotkou Nadí je všechny vloží do obálky a připíše. Je mi líto, ale už si nepamatuju, kdo jsi, tak vyber svoji fotku a zbytek mi pošli zpátky. Zdraví, Dušan. Ten je veselý. Takže vítězný vtip a výhercem 1000 korun se stává, nebo vítězný vtip nám poslal Michal Kroužek z Neratovic. Gratulujeme. Já jsem si myslel, že to byl kluk. Teď to bude vypadat, že mu nadržu, páš Neratovice jsou kousek ode mě. No. Takže Michalovi gratulujeme, postupuje do finále o 100 000 korun. Děkujeme Zdeňku Izerovi a těšíme se s vámi opět za týden. Na viděnou. Hezký večer. Zdeňku, díky. Taky. Díky moc. Čau. Vy na sebe zapomínáte, kluci.